Čau, čau, mé jméno je Chacha John a dnes vás vítám na mé farmě v Kněžmostě. Mimo nahrávání, jak jsem říkal, dofolioval jsem ty balíky senáže a v tomhle díle je budu prodávat. Ale nejprve, než se do toho pustím, tak se tady zbavím té ovíječky. Myslím, že ji mám pronajmutou, takže ji vrátím zpátky. Vlastně ne, tady zpět, tak je vrácena. A já se můžu vrhnout na prodej těch silážních balíků. Tak tady mám bordel před obchodem, tady jsou nějaké džbery s tím, s hnojivem tekutým, ale já teď používám na hnojení sypké hnojivo, takže to tam mám teď zbytečně a prodat to nejde, ale možná se toho nějak časem zbavím. Tak, vezmu tady sběrací vůz automaticky. A to, co je tady poblíž farmy, tak to si odvozím sám do výkupu, protože to tu je kousíček. A ten zbytek, co je na té hlavní louce, tak to bude potom odvážet zaměstnanec, no respektive nebude, protože naložit to vždycky musím já, ale abych nemusel jezdit přes celou mapu, tak tam pošlu zaměstnance přes Kurzplay. Tak jsem zvědavý, kolik z toho bude peněz, ale tak nějak tuším, že za jeden balík bude něco kolem 900. Něco málo přes 900 by mělo být za jeden balík, což není zrovna málo. Jinak, co je v dnešním dnu ještě v plánu? Musím se potom podívat do přehledu, jak to tady vlastně je a co je třeba udělat. Myslím si, že už mi vyrostl plevel na tom hlavním poli číslo 2, tak tam budu muset ještě odplevelovat dneska s trošku stlumím zvuk, ale jenom mít do sluchátek. U vás to bude furt stejné, teda aspoň doufám, že to na to nemá vliv. Ne, ne, to je blbost. Tak. Naložím ještě tento. No tento, všechny tady ty balíky by měly vejít do jednoho toho sběráku. Jo, tady ten balík slámy, já ho vezmu taky, prodám ho též, jako, ať se tady s jedním balíkem nemusím nějak otravovat. To je balík, který byl v tom lise ještě z dob, kdy jsem lisoval slámu. Tak tam vždycky jeden balík zůstane a potom vytlačíte, jak začnete lisovat seno nebo tady tu trávu. Tak by to vyložit. Tak nevím, jestli se vám tež někdy stalo to, že vám prostě najednou Steam hlásil, že hru nemáte nainstalovanou. Mně se to zrovna stalo nedávno. A pěkných 15 tisíc. Mně se nedávno stalo to, že jsem prostě chtěl začít hrát a najednou hra není nainstalovaná. Co je, ty vole? Normálně na disku nebyla. Steam se rozhodl, že tu hru prostě smazal. Tak jsem musel stahovat znova. Ale bohužel na to stejné místo, když jsem ji stáhnul, tak mi to furt hlasilo, že není stažena, tak jsem to musel na jiný disk a tomu už to funguje, tak jako nechápu. Tak, cesta z louky na farmu, ne, ne, ta druhá, ta nejbližším, tak ty jeď na louku. Já se jdu podívat teda, jak je to s tím polem, jestli už ho budu teda odplevelovat nebo ne. A ještě není úplně celé, tak to ještě počkám chvíli. A co jinak je dnes v plánu? Jo, prodat ty balíky, to je jasné. Pohnojit tu louku hned potom, co to odvezu, ty balíky z ní. Ještě dojet ty koně, tam mám myslím 3 ještě na projížďku. A jinak vlastně asi Fajron. No a ještě jsem chtěl poorat tohle pole, jenomže to ještě čekám, až tam vyroste ta řetka, co tam je zasazena.
Tak ten tam nějakou dobu pojede a já bych měl teda asi zrychlíme čas, aby to pole už nějak celé se zaplevelilo. Ono mi to vezme asi i tu trojku, už to zaplevelí rovnou, si myslím. No, už to tam naskakuje. Ne, ještě ne. Na dvojku to jde tak jakoby od zhora dolů přes celou mapu, jo, že by to mělo vzít i tu trojku. Akorát to nějak pomalu, musím ještě zrychlit čas. No tak trojku to nebere, že bych trojku už odplevaloval. To už by, ne, to ještě, teď by to tam mělo naskočit. Co? Ne? Jo, teď. Už to tam naskakuje, ale teď už musím zpomalit. Tady to mi stačí, když je jedno pole zaplevelené. A musím si podívat, jestli náhodou jsem neudělal chybu, že by klesla cena té siláže. Ne, cena je furt stejná, dobrý. Takže tak, a jo, a náhodou není nějaká skvělá cena na ječmen. Tyva, vidíte to, ten ječmen, už jak dlouho ho mám v síle a pořád to nevyrostlo ani přes těch blbých 700, to je furt takhle nízko, nechápu prostě, už mi to štve, mám tam přes 500 000 litrů a prostě nemůžu to prodat. Teďko mám zasazené sojové boby, a budu potom sklízet a ty mají dobrou cenu. Kukuřici nemůžu prodat, protože já si to chci nechat, no i když to si můžu zapamatovat a sklidit potom to pole, kde mám zase kukuřici, akorát s tím, že je to před orbou pohnojené tou řetkví. Tak a já teda se vrhnu na to odplevelování. Zatím na to nemám žádný speciální stroj, nebo tak musím to udělat tím klasickým práškovačem a přemýšlím, jestli si vzít závaží nebo jestli není třeba. Vůbec nevím ani, kde jsem to závaží nechal, protože jo, tu je. Tak já to udělám tak, že ty vidle tady odpojím. Sice v reálu bych to asi neudělal, protože to není tak easy to udělat. Odpojit ty vidle jako tady ve hře, prostě klik a je to. No, tak tohle to bohužel takhle nefunguje v reálu. Tak, úzké gumy mám, to je v pořádku a jdu teda pro ten postříkovač. Tu ten traktor časem nahradím nějakým jiným, protože já časem pro něj nebudu mít ani využití, jo. Takhle malý traktor tady na farmě mít je zbytečné a stejně to, co on dělá jako hlavní činnost, a to je to práškování, tak na to si potom plánuju koupit nějakého toho, jak by, já nevím, jestli tomu říká pavouk, prostě to, ten stroj, který je na to určený primárně a nic jiného neumí, jenom práškovat a postříkovat respektive. Tak, naplněné to je herbicidy, takže s tím se nemusím zdržovat. A jdu na to, tak počkej, já budu muset, počkej, já jsem mu nedal tomu Zetorovi, aby čekal na místě, takže on se bude vracet, no jasně, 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 já jsem si to uvědomil. Dobrož, ale než začnu sbírat ty balíky, tak já zapnu tady kurz play na to práškování, teda práškování, říkám furt práškování a myslím tím postřikování. Tak rozložíme to a vypočítám trasu někde odsaď. Dám mu to na dvě úvratě, protože minule jsem dal na jednu a docela s tím byl jakož zmatený a myslím, že to úplně nefungovalo. Tak, ale najedu si mimo to pole, ať mi to správně vypočítá ten kurz play. Tak, dáme, co to je? Hnojení setí, jasně. Pole číslo dvě. Aktuální směr trasy nechám být třeba. Návrat na první bod ne. Úvrať dáme dvě. První úvrať pak prase. Prase. To bylo by přeřek. Práce. Vyhnout se překážkám, myslím, že tam žádné nejsou, takže to vygenerujeme. Jak to vypadá? No tak. Jo, jinak jsem si nainstaloval hru zpátky na můj hlavní disk,
což není SSD, měl jsem ji na SSD a tady tyhle ty věci mi trvají teďka mnohem déle. Hra načítat, jo, třikrát pomalej, všecko funguje pomalu, takže si to budu muset, ty vole, tak to je nějak divně ta trasa. Ne, ona je dobře, jenom je v opačném směru, jo, že není jakoby ve směru hodinových ručiček, teda proti směru hodinových ručiček, ale ve směru, takže, ale to nevadí. No, to je vesměs jedno. Tak, pracovní rychlost je 12 u postříkování? No, asi jo. Tak, podívám se, jestli teda všechno funguje, jak má. Jo, mizí to, super, tak může tady pracovat. Já se ještě kouknu jenom tak na to očko, jak to vygeneroval. Jej, to vygeneroval docela dost blbě, jo, takhle, takhle jsem to nechtěl, já jsem to chtěl, aby to bylo tak. No, nevím, tyjo, já ho asi nechám to oběd a pak to si přepočítám, no, nevím. Nechám ho oběd to dvakrát a pak uvidíme, co s tím. Tak a já jdu teda pozbírat nějaké ty balíky na tu krmnou směsnou dávku, zatím nepotřebuju ty balíky siláže, nechci se tím teďka nějak zdržovat, to až časem, až budu mít těch kravých pastvin víc, tak bych teoreticky mohl začít dělat tu směsnou dávku, je, on přece jenom to dává o 25% větší produkci. Jo, ještě důležitá věc. Dnes, jak natáčím to video, tak zrovna před chvíli jsem zjistil, že už mám přes 1000 odběratelů. Takže bych vám chtěl moc poděkovat. Za to jsem rád, že se najde někdo, komu se má tvorba líbí, i když je to takové, strašně rád bych natáčel prostě lepší videa, ale bohužel moje technika na to není uspůsobená, na nějaké renderování dlouhých videí a stříhání a takhle, jako můj počítač s tím docela trápí. A hlavně proto, že už je hodně starší a můj procesor už jako i grafiku mám jenom 2GB, sice výkonnou, ale 2GB. A ono to je na Farming 19 už málo, jo. Jste si všimli, že natáčím jako na horší detaily a mám to tak trošku ubrané, abych měl nějaké slušné FPS. A docela mě to štve, rád bych si poskládal nový komp, ale momentálně teď řeším nové auto a potřebuju peníze na leasing, teda na leasing, na akontaci. No, takže respektive nebudu kupovat nové, ale nějakou pojedinu, ale nechci si brát nějaký velký úvěr, takže teď konc nový počítač musím odložit až na potom někdy, kdy kolem Vánoc, tam bych to mohl pořešit. Tak ta respektive po Vánocích, až po Vánocích, jo, to před Vánocema určitě ne. A celkově teď není vhodná doba moc skládat nový počítač, protože se čeká na nové procesory od Intelu. Co, s čím přijdou, tak, jeď, tady ten jede a tam ten taky jede a teď já nemám co dělat, tak víte co, tak do čeho bych se mohl pustit. Jo, už mě strašně štve ten strom tam uprostřed toho pole, že bych ho sundal, jenomže já teď nemám volný traktor s černým nakladačem, abych to z toho pole nějak dostal, ten strom potom. Takže to ne, to teď nemůžu. Ale co bych mohl? Co bych mohl udělat vlastně? Tady to funguje všechno zatím tak, jak má. Tady do něho nemusím nějak zasahovat. Jo, doplnit to můžu dovést. Naložit herbicidy. Nemám teď... Počkej, já mám vlastně auto a to by mohlo utáhnout i auto, ne? Tu cisternu, tady tuhle tu doplňovací. Jde to za auto zapřáhnout? No, to asi nepůjde, protože to má na
na tu závlačku, prostě zapojování, to asi nepůjde za auto, ale vyzkouším to. No, protože tady je koule a podle mě to na kouli nepůjde dát. Tak co, půjde to nebo to nepůjde? No tohleto auto má ve finále takový výkon jak třeba ten Fendt. A jo, jde to, ale tak to nechápu, jak se to na to zapojuje. Ale to normálně na férovku nasadili na tu kouli. No tak, jako ono, pokud by to mělo takový průměr, že by to prošlo, to ne, to by takhle člověk nemohl s tím jezdit. To musí být nějaká závlačka nebo něco prostě. Tak a naplním to herbicidy. A je to super, že to jde za to auto, jo? Protože jinak bych tam musel jet tím velkým Fendem. Jinak, kdybyste mě někdo chtěli podpořit, já nějak nechci jako žebrat o peníze, jak někteří, ne, na to já kašlu, já prostě, mě by hodně pomohlo, kdybyste někdo náhodou měli doma nějaký nevyužitý harddisk, prostě, ale nemusí to být žádná topovka, prostě nějaký harddisk s nějakou kapacitou aspoň půl tera a byl pak nevyužitý, tak kdybyste mi ho třeba poslali, protože jako na ty nahrávky zabírají, když to člověk natáčí, zabírají strašně moc a já teď mám nějaký harddisk, mám terovku, jenomže to je notebookový 2,5 a ona to není úplně vhodný, protože není tak rychlý, jako, takže ten harddisk je na prd a pak mám dvě SSDčka a na jednu mám Windows, takže na ten nahrávat nemůžu a nahrávám na to druhé SSDčko, na to starší, jenomže zase SSDčko si tím odpaluju, že nahrávám na brutální videa, prostě třeba 20-30 gigová nahrávám na SSDčko, které má jenom 250 giga a ono se tím ničí, že prostě nemělo by se to dělat, jo, a já teďka momentálně nemám disk, na který bych nahrával. Hodila by se mi nějaká 3,5, aspoň 500 giga a jako ve finále asi pořídím, ale nechtěl jsem mi pořizovat si novou, jo, protože pak budu skládat nový počítač a do něj už si dám nějaký pořádný harddisk. Ale teď tady do tohohle staršího počítače zase nechci nějak teď momentálně kupovat drahý disk, tyjo, kde to auto nechám. Já ho nechám zatím třeba tady na chodníku, snad to tady nikomu vadit nebude. Tak a počkám, až mu... Třeba, co to je? Jo, zase jsem udělal jasnou chybu, že jsem mu nedal čekat na posledním bodě, jo. To, kdy už konečně do Kursplaye to dají jako defaultně, jo. Že budete spíš naopak klikat, že chcete, aby se vracel, než to, aby se nevracel. Tak schválně, kolik bude za celou plnou fůru? Konečně zarábím nějaké prachy. Už dlouho jsem nic nevydělal, maximálně za tu vlnu, což bylo pár drobných. Ale tohle to si myslím, že něco hodí. Ty balíky. Šup. A necelých 20. To je paráda. Si myslím, že tam ještě takových 10 bude, možná těch vleků. Takže 200 tisíc, když z toho bude, tak to by bylo úplně ideální. Tak, tohle to musím dát vždycky. Tak a zkontrolujeme ten tady. Jede, paráda. Level mizí. Tak a
To auto je nastartované, aha, tak to vypnu. Tak a já kouknu se, jestli náhodou nevyrostlo už to. Jo, že by to vyrostlo, počkej, růst. Růst, ne, tam asi musí být ten tmavší. Když to by mělo být už vidět, jestli to vyrostlo. Ne, tak furt ještě ta řetkev nevyrostla. Já jsem vůbec ještě tu řetkev nikdy v 19 nesadil, takže to je poprvé, to je první takový pokus, co nám to přinese. No nic, ale já mám teď konc chvilku, tak já vždycky, když mám takovouhle chvilku, tak projedu nějakého koně. A teď je třeba projet Aténu třeba. Aténu, která je Aténa. Zabírá. Zak. Aténa. Tady. Tak, projedem se na koni, však co? Aspoň jednoho koně můžu tady ve videu projet, když už ty díly mají hodinu. Přeskočíme plot, hop, a jsou skoky. A tady nám to pěkně roste, sice plevel tu vyskočil, ale o to se postaráme za chvíli. Tady furt čekám na to, až tu skočí ta řetkev, abych to mohl zaorat, i když se na to vůbec netěším, jak si vzpomenu. Na tu poslední orbu, kolik mi zabrala času tady, tak vůbec se mi do toho nechce, ale tak je to potřeba. A tady před náma je vyrostlé co? Textura se zatím nevykreslila, typl bych to na kukuřici. Aha. Ne, tak to je sklízené pole. No tak textura klamala. Hop, přes příkop. A zpátky. Ne, to jsem nechtěl. To jsem chtěl kouknout, jak je daleko Fortera, už se blíží do cíle. Takže to je dobré, že když z toho koně vystoupíte, tak že se nevrátí zpátky do stáje, ale zůstane tam, kde ho necháte, takže můžete se do něj vrátit kdykoliv. Myslím, že když restartujete hru, tak se vrátí do stáje automaticky. Ale myslím, že teďka, když se přepnu do Fortery, pozbírám ty balíky a naskočím zpátky do koně, že bude tam, kde jsem ho nechal. Je to sice otrávné jezdit na těch koních docela, jo, protože tady není, jako už jsem to tu celé prozkoumal všude, nic moc zajímavého, tu není, ještě se můžu podívat. A to je blbost, ty stromy, co jsem tam zasadil, ještě určitě neposkočili, protože ty jsem tam sadil tento den, nebo možná včera, nevím. Tak a ten je v cíli, tak tady zastavíme koně. Tak připnu se do toho traktoru. Tak zastavit to. Pozbírám nějaké ty balíky. No nevím, jestli 10 půl tady bude, to asi ne, spíš tak 5, možná 6, uvidíme. Každopádně něco to hodí. A já jsem v mínusu nebo nejsem v mínusu? Já tady na té farmě už nemám přehled. Jo, maličko jsem v mínusu. Teď nevím, kvůli čeho jsem se vlastně zadlužoval. Asi kvůli toho kláse na týždně jsem potřeboval druhý kombajn. No. Vario se zasekl, ale co máš za problém, kamaráde? Co si děláš prdel, jak se tady točil, ty mám lase. Myslíš, mám las, fakt, ty vole. Jako proč si tady se točil na druhou stranu, měl je tam. A počkej, ale jak ty to tu máš teď?
mažit kde, jako teď je to tu úplně, teď to nechápu docela tu trasu, že by měli tady, tak. Tak, asi jo. No, jo, tady je docela šílená ta trasa, no, to se ani nedivím, že se tu nějak pomotal. No dobrý, ale už jede zase bez pomoci, tak můžeme tady pokračovat. Je to super, jak člověk hraje na nějaké mapě, kde hraje se starší technikou a nepoužívá tady tyhle ty sběráky a všechno si nakládá ručně na podvalník, ručně vykládá a potom ty ho přejdu sem na tu mapu a tady taková automatika, tak si člověk úplně řekne, ty vole, to je super. Tak a teď konc, se zase tady první. Farmu, tak. Já si musím nahrát tu trasu obou směrně, jo, že se dá se to tak udělat. Tak. A veze mi to na farmu, ten jede za chvilku, bude potřebovat doplnit a já teda dojedu toho koně mezi tím. Kolik ještě zbývá? Athena. Je teprve 48%. No, jde to docela pomalu, jo, jako těch 7 koní vyjezdit 35 minut za jeden herní den. Tak nedělám je najednou, to bych se z toho zbláznil, ale vždycky tak, já nevím, po dvou. Nebo jsem tam jeden třeba, jo, a takhle. Hop, přes osnatý drát, no, super. To by mě ten koň měl určitě rád, kdybych přes takový plot to osnatý drát na tom, že... Jo, je, no, já jsem s ním vystoupil omylem. By mě ten kůň fakt neměl rád. Jo, projel bych se takhle na skutečném koni. Už jsem dlouho nejel na koni, naposledy to je tak 10 let zpátky, tyjo, my jsme jezdili sem tam na koních. Sice jsem ho nikdy neřídil, jakoby nevedl, ne, jak to správně říká, ale vždycky jsem seděl jakoby vzadu, no, že mě někdo vezl na koni. A sám jsem na koni neuměl sedět, no, nikdy. No, respektive mohl jsem, ale měl jsem z toho strach tehdy. Já mám respekt z velkých zvířat a kůň je pro mě velké zvíře a když se k němu přiblížím, tak nemám úplně dobrý pocit. To samé třeba bík nebo kráva, jo, taky jako... nevadí mi to, nebojím se, ale mám takový respekt prostě přirozený z těch velkých zvířat. Tak co, kolik máš? Už 84, no to už nějak dojedem. Už abych je prodal ty koně a měl z nich prachy, aspoň nějaké, kolik ještě zbývá dní, no ještě hodně, ještě nejsou ani v polovině. Ještě bude trvat. Ale fakt jako poměrem, kolik do nich musíte investovat a kolik potom získáte, tak se to vyplatí nejvíc ze všech zvířat, akorát to sebere spousta času to ježdění, jo. Když si stáhnete ten Horse Helper, nebo helper, tak to je prostě potom tak strašné usnadnění, že by člověk pak choval jenom koně, protože nic jiného se pak tu chvíli nevyplatí. Tak už má 100%, dobrý, tak vrátíme do stáje a ještě ji očistíme, ať na to nezapomenu. Teda to byla ne, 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 ta je ona, tak už očistíme, už je očištěná, je asi dobrý.
Tak, ten zrovna přijíždí, super. Tak to zastavíme už a už si to dojedu sám. Tak, to by bylo další fůra vyložená. Tak, pošleme ho zase na louku. Je to daleko, strašně jezdí to. Ajaj. On to ještě neměl zatáhnuté. Snad to ještě vyjde. Jo, dobrý. Tak, ty máš 5%, no to už ti za chvilku dojde. Ale tam autem jezdit nebudu do toho, takže si pak přijedu někde na kraj. To auto musím přivést blíž. To nevytočím. Bohužel, musím se zajet někde jinde otočit. Jo, tady není kde se otočit, kdo vidí. A v křižovatce se otáčet, nevím, jestli je úplně ideální. No, tady jsem to projel, bohužel, takže tady se otočíme. Tak 90 maximum, jsme myslím mimo obec, já potřebuji doplnit. Je to až teď jsme mimo obec, tak sorry. Tak dojedu s tím někam, tady třeba, že by... Jo, tady někde to bude stačit. Teď do Fenda. Ale on byl nastartovaný. No, pak si nějak zapamatoval, kde jsem skončil. No ještě to potom pohnojím, možná, že se teda tím pádem zbavím těch barelů s hnojivem, že bych to tady vypoužil na to pole. Tak, naplníme. Tak máme to plné, můžu to rozložit a najdu tento místo podle kolejí vyjetých. Takže tady jsem jel tuma, takže pojedu stejnou cestou zpátky, vidím, kde jsou vykreslené ty koleje zhruba. Tak, teda zrovna dojela do cíle, ale teď musím najít, toto vlastně není vidět, ta textura, ty vole, to teďka zase najít, vyprčit. Jo, tak tady někde. Tady někde. Ještě kousek dál.
Tu nevidím bohužel ani ten plevel, ani ten zničený plevel, takže... Jo, tady už to vidím, už vidím ten přechod, tady to je. Tak, pracuj pěkně tady. Ale do řití, to ještě nebylo, no to, vždycky co druhý balík trvá déle než, je ten první hned a ten druhý pak trvá, než tam můžete naložit ten třetí, jo, teď se to zvedá a toto, když počítáte s nějakou rychlostí, tak musíte s tím, potom musíte počítat s tím, jestli to je první nebo druhý balík. Což je strašně otrávné. Ještě jeden. Tak a dáme tě zase zpátky na farmu. Tak můžeš jet a ne, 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 zastav. Zastav, jsem zapomněl zatáhnout tady toto rameno. Tak on by s tím mohl do něčeho vrazit a zaseknout se, takže proto. A já jsem chtěl splatit ten dluh, co tu mám, zbytečně, teď ho asi já ho nesplatím. Já jsem myslel, že je dluh tohle, ano, je dluh tady vlastně. No, tak to nesplatím, bohužel. Aha, tak nic. Tady fend nemá využití, tak co, tak ho zajedem zaparkovat, ať tady nestojí. Opláchnu ho, on byl tady nachystaný, že pojede orát, ale bohužel furt ne a ne vyskočit. Ta řetkev, takže ho zajedu opláchnout, zaparkovat a budem čekat dál, no. Já myslel, že to vyskočí hned, ale bohužel to je nějaké zpomalené oproti jiným plodinám. Nevím, jestli to má smysl ho mít, když stejně potom půjde orat a bude úplně na tom stejně, ještě hůř. Tak, ale aspoň to vypadá hezky teď. Koukneme se, jak je na tom... No, no, ani to nebylo třeba opravit, ale když už tu jsem. Já už vím, co jsem chtěl vlastně udělat. Já jsem chtěl nakosit čerstvou trávu pro ovce, protože už jim, myslím, dochází. A ne, ještě tu mají dost, no, a ještě to nechám být. Já jsem chtěl nakosit, že vezmu sekačku dopředu a budu normálně rovnou do sběráku kosit trávu. Ale to bych mohl udělat aspoň jeden sběrák, ať se potom s tím nezdržuju, třeba na to později nebudu mít čas. Tak, vezmu tady tu sekačku, tu přední, jenom tam mi stačí. Počkej, co je? Aha, já jsem debil, já jsem tam měl závaží, protože to nešlo zapojit, takže musím vyhodit závaží.
Tak, sekačku a sběrák. Tak a už vím, kde mám kosit trávu. No, ty vole. Jak jsem to tam zaparkoval, pro boha. Tak. Tam totiž kolem toho pole číslo 2 jsem udělal docela dost velkou mez, kterou jsem si říkal, že využiju právě na tady tohle, z toho, že tam budu jezdit sekat čerstvou trávu pro ovce. A Zetro zrovna přijel. No jo. A jak se tam teď dostat? Budu to muset udělat tak, že se tady otočím. A budu doufat, že ten sloup nemá kolizi, tady ten. Jo. A tak ten zrovna má, no do prdele, je to možné, většina sloupů tady tyhle těch vůbec kolizi nemá, ale tenhle ten zrovna jo. Jo, ale mezi nimi, kdybych to... Tady tu mapu projedu. Jo. Co to bylo? Tak a tady mám kus trávy. Ale ještě než se do toho pustím, tak vyložím tady Zetora. Jsem si jenom obrázek, nevím, který použiju potom. Tak jeď. Co ty děláš? Jo, ty jedeš někde na bod, kde zase začneš pracovat, jasně. Tak v pořádku, dobrý. Tak. Rozložím to, zapnu dolů. Tak. To by bylo a ještě předek. Tak a takhle nazbírám jeden horál a vyložím to ovci, mají zase na pár dní. Oni totiž pořád se ještě množí a furt jich přibývá, takže ono to ubývá docela rychle, jo, ta tráva tam, takže já jim tam něco nakosím. Snad bude stačit to oběd jenom jednou. Ať mají taky trochu čerstvé trávy. Jinak bych jim mohl dát i nějaký balík sena, co tam mám, ale tak když tady mám trávu, tak to mě nezabije se tady projet kolem pole. Je to pěkné, jak to sedí, prostě ten fend, tomu fendovi, vlastně vlečka fend a traktor fend, ještě sechačku jsem mohl
mít Fender, nevím jestli Fender, ale vyrábí sekačky, ještě jsem si ani neviděl. Jedem, jedem. Kdyby to jelo aspoň trošku rychleji, bylo by to lepší. Myslím si, že v reálu jo, že by to mohlo jet rychleji s tou sekačkou, s tou přední. No ne, ten sběrák by to nestíhal, jasně. Sekačka jo, ale ten sběrák ne. No a vypadá to, že budu muset asi jet ještě zpátky. No uvidíme, jak to vyjde, já mám v plánu jet až k hlavní cestě. Objet to úplně celé to pole. Dojel na místo, tak jo, takže pauza. Nazbíráme tady balíky, pošteme zase na farmu a mezi tím to potom doděláme. Tam ho. Časem potom určitě si pořídím ještě, časem ještě pořídím jeden ten sběrný vůz na ty balíky a budou jezdit potom dva traktory za sebou, bude to rychlejší, ale to ještě je hodně daleko, protože musím se rozšířit hlavně pozemkově, takže musím zainvestovat do pozemku ještě a taky do těch zvířat, ty prasata chci rozjet a na to budu potřebovat hodně peněz. Takže tak, no, takže ještě chvíli si na to počkám a hlavně další investice bude nový traktor. Potřebuju dalšího pracanta, který bude makat těžce na poli, jo, ta Fortera je spíš tady na tu lehčí práci. Takže k tomu Fendovi asi pořídím nějakého John Deera. A nebo si počkám na DLC klas a koupím si klasy, ale to je až za dlouho, to je až někdy v říjnu, takže to si do té doby něco vyřeším jiného. Tak, můžeme pokračovat. Jo, aha, tak tady ještě. No jasně, tady je vlastně ta tráva čerstvě zaseta a ona ještě nevyrostla. Level růst roste tráva. Ajaj, já myslím, že to už tady je vyrostla ta tráva, no, tak s tím jsem nepočítal. Takže změna plánu. Počkej, já mám zvednutou tu sekačku, tak jako co tady kosím? Chápete to lidi? Sekačka je nahoře. Je ale nějak nízko, takže stejně to tady musela vzít. No, to je trošku nebezpečné, nevadí. Dobrý, a teď jedu zpátky, no hod, co jiného mi zbývá. No, sice tady už je to hodně blízko těm stromům. A moc tady toho nenakosím, ale tak aspoň něco. Mi stačí už jenom těch 40%. Tak s tím jsem nepočítal, no, že ta tráva tam ještě nevyrostla. A je fakt, že jsem ji sadil docela nedávno, no, to je pravda. Jenom už jako jsem dlouho tady nebyl na té farmě, tak mi to připadá jako věčnost.
Jenomže tady stál čas, že? Takže je to relativně před chvílí. Tak, teď vidím prd přes ty křaky. Je třeba využít úplně každý kout svého pozemku na maximum. Já i tady prostě ten okraj pole, kde už nic neroste, tak stejně ještě něco vytěžím. Nějakou trávu, kdybych z ní udělal siláž, tak mám z toho jenom 40 000 siláže. Prodal bych to za nějakých 1000 siláže, prodám za 300 krát, takže 3. 3006, no za nějakých 12 tisíc bych tím vydělal tím jedním mlékem. Není to úplně moc, ale jako i to se počítá. Respektive senáž, myslel jsem, já nevím, prostě furt říkám siláž, ale je to jasně senáž, když je to strávy. A já už mám 100%, jo, tak super. Tak vzadu už se to vyplo samo, dobrý, já můžu jet kovcím. Ale nemůžu. Musím ještě tady se zdržet chvíli s tím Zetorem. A docela rychle to jezdí ten Zetor. To mě překvapuje, jak rychle on to zajede přes celou mapu tam a zpátky. Nebo respektive jenom tam a potom zpátky, ale rychle docela. Já vím, že jak jsem tam jel já osobně, tak mi to připadalo jako věčnost. Tak dalších 20 000 na konto. Tak jedna farmu, teda farmu na louku. Ty máš ještě 40%, to ještě nějakou chvíli vydrží. Tady mi zase chcípl motor. Ach jo. Tak, vyložím to ovcím a už to tady uzavřu, tento díl, protože hodinka farmaření je pryč. A nechci to moc přetahovat, ono stejně jako už nic nového tady nevymyslím v tomhle díle. Teď už jde jenom o to vyložit trávu. Teď jsem si trošku rozjel, plodinu nerozjel. No, ona je ještě v té první fázi, kdy se to nedá ještě zničit, no. Tak, tu doufám vyjedu na farmu. Jo, určitě jo. Což znamená, že vlastně já i na ten postřik bych nepotřeboval ty úzké gumy. No, když je to v té první fázi růstu. Vložíme ovcím, doufám, že to tam vejde všechno. Počkej, jak to, že to ani nenabídlo vyložit, no ale tak. Když zmačknu i, tak to jde. Tak, super, kolik tam mají. Jo, skoro plné, takže super, to zase nějakou dobu vydrží. A když už to mám teda tady, tak já seberu tady ten zbytek, co tu je.
Ono ten sběrák se dá použít i na to, že se tím dá vyčistit od ovcí. Ne, sekačku. Sekačku ne. To chci zapnout. Tak a rovnou jim to tam vyložím. Tak, odstavím to. Ovce je na delší dobu postaráno. Ty ovce jsou takové prostě jako nejjednodušší asi ze všech zvířat. Největší robota tam je potom s odvozem těch palet. Že to není jak v sedmnáctkách, že v sedmnáctkách těch palet nebylo za tolik a byly za mnohem větší cenu, protože ty vlny tam bylo víc na té jedné paletě. Tak, odpojím sekačku, tady hodím, už nějakou dobu nebudu potřebovat. Zas až potom, jak budu sekat tu louku. Tak a traktor můžu nechat tady zaparkovaný. A tohle už bude pro tento díl opravdu vše. Pokud se vám tento díl líbil, vím, že nebyl nic moc, ale říkal jsem si, musím ještě něco natočit tenhle den. Teď už prostě dodělám do konce dne, do večera, co bude ještě třeba nějaké ty drobnosti, jako tady tohle z toho odplevelit, tam to nechám dodělat ten traktor, pohnojím tu louku, normálně tím práškovým hnojivem to vezmu a jestli tady vyroste ta řetkev, tak to zaorám a druhý den potom začnu se natáčet od rána. Takže se mějte krásně, děkuji, že jste se na tento díl dívali. Pokud se líbil, dejte like a mějte se krásně. Čus.